Vidět jinou kulturu na vlastní oči je mnohem víc, než o ní jen číst a slyšet vyprávět. Říká Barbora Fuhrmanová, autorka fotografií z Etiopie vystavených od 1. září do 14. října 2016 v předsálí a v kavárně českobudějovického kina Kotva. Vernisáž výstavy proběhla 9. září. A já jsem vždycky se chtěla podívat do Afriky, ale nikdy jsem jako nevěděla, co za tím můžu očekávat, což je možná někdy dobře, protože ty zážitky v té Etiopii pro mě byly docela náročné. Tak děvčata,